Dobrý den, vítám vás na YouTubeovém kanále firmy MB Gastrotechnika. Dnes vám odprezentuji myčku na mytí nádobí a především skla D45 VEBA od firmy Elframo. Koncept tohoto projektu je nastavený tak, že klient požadoval nejen čisté sklo, aby vlastně nepoužíval žádnou jinou úpravu už toho skla nebo políroval ho a podobně, ale potřeboval čisté sklo, které bude nejen čisté, ale i vydezinfikované. Takže jsme použili reverzní osmózu, změkčovač a další příslušenství, které je nutno pro takovéto mytí.